To máme dneska takový zvláštní den. A jsme tady dneska s sebou tady, hele, tu je Noob, lol, koukejte na něj, ahoj Noobe, ahoj Noobe. Nazdar, Tornuse, nazdar. Hej, co kdybychom se dneska vyměnili Doom v bloku? To zní jako velmi dobrý nápad, co vlastně s tím, tak super. Je, tak díky moc, ty vado, kam zmizel ten profík? Dobrá tedy, super. Takže bychom se mohli podívat teda do toho domu profíka a zjistíme, tyjo, co mám za Noobem, nebo co tam mám bez baráku. Třeba tam někde takovou speciální hynu a tam něco za mnou umřelo. Co tady bylo? Nebo to nahradil profík, nemůžel tady profík? Nebo co tu stalo? Tu mě se to umřelo. A už nevím co, no to je jedno, takže se nám vyzkoušet toho dům toho profíka. A myslím, že to nebude to, že jsem se dneska měl ten dům, takže dívejte, jo, položíme si tady třeba semka, takhle ten diamond box, speciálně na diamantový dům a klikám na tlačítko. Haha, ten profík se ještě větší díře než já, však on tady, on to nemá nic většího, než on nějaké dva bloky a nějaké tlačítko zpátky. A co mi prvnej později? A nebo, aha, za mnou ten dům, aha, to mi nedošlo. Pardon, teda. Ty vado, co tu všechno má? Ten profík, on asi vždycky nějakým způsobem tady uklízel a chodil už na vzhled dobrodružství, ale to jsem už neviděl vidět prostě bariéru. Bedrock, ty vado, bedrock. On prostě nosí na moje bedrock, prostě v jeho frame, to si děláš srandu. Tak ho tam radši vrátím zpátky, aby mi neříkal, že jsem to vzal nebo něco takového. Máš tu nějaké speciální vejce tady. Ježíš, má na to radši nebo ani otvírat. O, ty má nějaké dračí vejce, tak to bych se potom mohl zkusit, haha. Tak to si vezmem schválně, ty jo, co tam má. Go Drake, víte? Tak to je parádička. Tady nemá výřivku. Chápete to, lidi? Tady má prostě profík výřivku a úplně tady přežívá a žije dobře, to si děláte srandu. No tak to ne, ty vado. Normálně on se asi nekoupí ve hryně jako jen, že hyna je zdravější než nějaká výřivka, co je tady. Počkejte, to ne. On tady má plamenomet, jako tady tohle je fakt ten oheň z toho? Tak to je jináčí teda level. On tu má prostě plamenomet, to si děláš srandu. Tak to potom jo, a krabi to tady jasně musel hořet, že? Tak ten plamenomet se na chvilku vypůjčím. No my jsme si tak nějak neřekli vlastně, jestli si můžeme mít nějak různě půjčit nebo ne. Hele, on tu měl ty nedrdáky, už ho chápu. Případně, že se něco podrbe, tak to má... Oh, tu je Godsword! Tak to jo, tak to je jináčí level. Tímhle mečem na ránu zabijete každého. Tak kdybych něco náhodou zdrbal, tak to se použiju určitě mnoha rád. Tady nechal nějaký počítač, asi teďka zase stavu sebou. Víte jo, že teďka vlastně profik je nějaký odstěhovaný, takže asi tady tohle teďka asi jedna z jeho chat nebo jedna z jeho baráku. A jo jo, jde vidět, že i česky si dal sebou, nechám mi tady nějaké vejce, ty vado. Teď to, si to vezmu, co to je. Víš, má to SCP 354-14. Ne. Já vím, co tohle je. Na stole učím v škole, tady tohle ta chobotnice to všechny sežere. A nevím, co ten Go Drake, počkejte, to je jako, že spawne toho draka, tak jo, já ho jakože vrátím zpátky, když ten frame, abych se s ním nadrbal. A, počkejte, cože? Já jsem nespawnul toho draka, ale spawnul jsem tu nějakého hlemiště, co to má být? Hoř, potvoro. Co to má znamenat? A je to přátel, hele, to není nepřátel, a! To je nějaký ten ohnivý šnek? Nebo co, dívejte, když to tam bouchnu, tak to začne hořit prostě podlaha. No, to si děláte srandu. To je ten Go Drake, já jsem si myslel, že to bude drak, a ne, že to bude prostě hlemíšť. Já když ho praším, tak to prostě zapálí. Moment, tak počkej, aha, už je po něm. Moment, to jsou hořící XPčka, ne? Čekajte, to nejde uhasit! Ten oheň nejde uhasit od toho, nebo jde to? Dívejte, mi to nejde prostě uhasit ten oheň. Tak já to takhle odrbu, že tam dáme ještě oheň z toho plamenometu. Teď tohle nejde, tak počkejte, tady už to jde, aha. To dává nějaký věčný oheň, nebo nějaký další. Takže takhle uděláme, počkejte, tady tohle SCP-354-14, abych to chtěl zkusit, ale bojím se. Počkejte, já si půjčím tady tu bariéru, tady ten bedrock a tady tohle. Ale předtím, než půjdeme zkusit, co to vůbec je, tak odsud vylezeme pryč a zkusme to na povrchu. No a kdyby se něco nahoru podrbalo, tak si vezme sebou i ten Godsword. Ty vado, to je dobrý den, ty dneska jsme takhle prohodili s tím profíkem, to je úplně luxusní takhle, já si myslím, že by to mohla být docela sranda s těmahle věcma, co by si ještě tak mohlo líbit a hodit. Ale ty, asi bych tady neměl podpalovat, že? To by asi nebylo úplně nejlepší, no, tady má nějakou enchantírnu, tady má tu výřivku, není to třeba ještě něco, ty česce? Asi, ne, tohle má všechno stěhované. Tak to jo, tak já jsem tady ještě sednu ty výřivky, ty bublinku jako koupil, to je parádička. A to je příjemná regenerace, ty vado, nice. Ale hlína je tak nejlepší, takže se dneska potom vykoupu ve hlině. A když koupím takhle za sebe, tak tu ještě nic... A, ještě mi něco napadlo. Ještě si můžu vzít tady tu hlavu toho draka na sebe. Já jsem to nikdy takhle na sobě neměl. Tak si to nasadíme. Počkejte, tak. Ha, dívejte, to je hustý. Já mám takovou hlavu draka. Tak to je paráda. Tak jo, půjdeme ven a zkusíme všechny ty věci, co tu máme, ty vado. Dobrá, tady jsme teda zpátky.
A co tady teda máme za ty věci? Máme bariéru. Počkejte, zkusím tě jako vytrolit, ty vado. Vytrolíme třeba tady to prase bariéru, dívejte na to. Hele, prase blbe, jo? Tady ti dám bariéru. A nevím, co uděláš. Počkejte, zase vezmeme nějakou hlínečku, ještě vytěžíme. A vyzkoušíme, jak zareaguje to prase, nebo ne, to je krocan. Tady, hele, dáme to takhle bariéru. A co udělá, ne? To mě docela zajímalo, protože ho takhle obestavím tou hlínou. A on se bude myslet, že tady není žádný blok, a tak půjde rovně jak úplný ocas a já, já tam bude zastavený. Počkejte, co kam jdeš, krocané? Čak jsme měli tady má tou bariérou. Tak počkej, tak víš co, tak vykopuji jámu a zadělám do té jámy. Oh, Enderman. Nebo je to Enderman, počkejte, já ho vytrolím. Já ho podkopu a zadělám ho bedrockem, ne? A to prostě nebude vůbec chápat ten Enderman. Moment, tak já to ještě trošku, tak už jsi nízko a tam tady máš tomu. Haha, it's a prank, Endermane, haha, to je co, hihi, ještě ho zadělám tam do té hliny, to je blbec, dívejte na to blbce, dívejte kdo si čít, počkej, já se na to ještě prdnu. Oh, tak to je parádička, dívejte, tak je naštvaný, ne, ten Enderman, čítám, tam hodím tady tohle. Oh, pane bože, to je to SCPčko normálně. Tak počkejte, ne, jde po mně Enderman, já musím dělat okolo sebe oheň, protože on se oheň nebojí, ten Enderman. Tak, děláme tady oheň okolo sebe a díky tomu se zachráníme. Haha, to jsi nečekal, co Endermane, já jsem chytřejší než ty, no pojď si, mám Godsword, ha, a je po tobě. Ty krásu, tak to je drsný Godsword. A dívejte, co to tady za pyramidy, za chobotnici, SCPčko nějaké divné. A proč má tam ten profik SCPčko tyho baráku, to nějak nechápu. Jako chápete to? Jo, pozor na to, ne? To je nějaké, to je strašně nějaké si velké. To by mi mohla jít Hele, že potom. Haha. My to zabili úplně. Nejen, že jsme prostě tady zabili Endermana, zabili to SCPčko. Tak pojďte, uděláme strašně srandu z těch různých lidí. Však on neříkal, že nemůže si půjčovat tady ty nástroje, že? Tak, haha, ty hoříš prase, ani se tě nemusel dotknout. Hele, strom. Co ten strom, může hořet nebo ne? Haha, on fakt hoří. Dívejte na to, tu hoří strom. A to je co strome. Tyjo, že za té době nespotkal mě nuba, chacha, to je parádička, co? Tyjo, ten profik se má tak báječný život, on cokoliv co udělá, tak prostě je chytré. Akorát nechápu, proč mi to nedalo vypečenou ovci, když jsem to vypekl. Sakra, ale kam jsem spadl. Ježišmarja, na to jsou věci. Hele, srnko, ti zapálím, ale ve vodě asi to nejde, co? Tak, hele, to je ta blbá ryba. Ježišmarja, to jsou ty blbé ryby, no pojď sem. Jo, tyjo, takovýhle meč jste mi nevěděla do ruky vůbec, a tu hlavu už vůbec ne. A flamethrower vůbec ne, ohohoho, to už všude tady hoří. Aha, už mi došlo palivo, tak nehoří. Ty ty pak stříkací pistole, ne? Zahodím to, když už to nemá palivo, to nepotřebuju. Ale ten Godsword je dobrý, tyjo, to je parádička úplná. To se mi líbí, hele, ovečko, co tady stojíš? Jsou věci normálně. Jako chápete to? Ten profik si musí žít dobře jak svině. Ale není nad hlinu, hej, není nad hlinu. Mně se tak si líbí hlína nejíc ze všeho, takže já nevím, co mám dělat s tím Godswordem, dá se vůbec s tím, víte, ten strom ani nemůžete porazit tím Godswordem, ten meč je pen na houby, jako to, že tím porazíte každou na ránu, je jedna věc, ale neporazíte ani pitomý stromu, tak to je úplná blbost tady tohle, jako čem to tady je, že jo, že ten strom opět drápe, víte to, to jsou nějaké kořené, ne, haha, strom je pitomý, vohním z cesty, nebo tě zapálím nějak, když nevím teda jak, ale nějak bych to měl podařit, to jsou věci, ty jo. Už ten profik si žádný, vůbec je ten profik. Toho potom najdu. Počkejte, tady něco je. Tady jenom má nějaké modré sklo. Počkejte, se tam tak z dálky podívám. Ne, já tam radši nejdu. To vypadá nějak divně. To není nic pro mě. Ne díky. Ale na se tygři, oni vždycky mě utočili. Počkejte, já udělám moment překvapení. Ahoj tygři, co pak? Aha, mám Godsword, co? Bojíš se? Nebojíš? Tak umřeš, haha. Ty umřeš taky. A ty Endermane taky potom. No, pojď tygříku. No, pojď, já jsem noob, no pojď si na mě, tygříku, ale já mám Godsword, ty vado, já ještě můžu s Godswordem, to si děláte srandu, ne? Ty, jestli se tohle stane, tak jsem fakt noob normálně, prostě domře s nejlepším mečem na světě. Asi o 7 sekund později. Ha, papoušku, konečně, co? Už mi neodletíš, potro. Já se bych ti nemusel každé zvíře zabíjet, ale já mi máš vždycky sem problém, že, pando? Co, máš problém, co? Máš problém, ha, vysvěku na tebe zadek, a? No pojď si no, a počkejte co, že mi to zabijí úplně, ty potvoro, mám půl srdíčka. Jako, co se sem myslí vůbec tyhle příšery, ne? Jako, pando blbá, co se sem myslíš, jako? Tady budeš na mě furt jen otvírat hubu, nebo co? No, jako, potvoro. Ha, ty jsi tady
To bude sranda, tyjo, podívat se do domu Nubíka, ty vado, to bude parádní. No, kam zmizel ten noob tak rychle? Ho to asi nějak rychle trklo se dostat ke mě do baráku, tak fajn. Já se teda ten noob doma položím třeba tady a jdeme se tady podívat dovnitř, co tam má hezkého. Au, ty vado, co to je? Je to nějaký divný pád? A objevím se v loďce, počkat, moment. Ten noob si myslí, že mu to takhle bude svítit tady v baráku, když bude mít točky v item framech, to si dělá srandu. Tyjo, to už radši já budu svítit tady světlem, abych tyjo si posvítil na to tady. Pane bože, to nemá smysl tady. Počkejte, já tady dosvítím to lampičky. A jak vypadá tady to světlo, aha. Dobře, že ho nemusím plitvat, tady je potom button zpátky, dobrá, chápu, fajn, nechám si světlo tak. A já mu to teda tady upravím trošičku. Já jsem teda mezi tím teda ještě si pobral nějaké další zlaté jablka a věci k sobě. Protože jsem nečekal, že to bude až takový případ, ale věděl jsem, že to bude docela jako takové blbé, nebo horší než to moje bydlení. Nebo aspoň takhle nějak bych to řekl. Já mám teďka jako víc takových baráků, tamto, co jsem mu půjčil, byla tam taková moje chatka, kde jsem měl teda tajné projekty, SCPčka, bedroky a podobně. Tyjo, doufám, že to není blbec a nepoužije to a nespavne to. A že mi neukradne můj Godsword, to mi vůbec nenapadlo, no. Tak nevadí, sami ho nevezme. Co to tady bylo? Nechápu vůbec. A nechápu taky vůbec, proč má sakra prasata v lodích v baráku. To jako hrajou nějaké závody, nebo co tady sakra dělají, jako chápete to? Jako, já to fakt nechápu, mě fakt zajímá, co tady dělá ten noob. Aha, pro něj nejvzácnější je dirt. Prostě on má celou čestku. Milion místa, prostě všude, zleva, zprava, doleva, doprava. A on tam má jenom jednu jedinou hlínu. Dobře, fajn, proč ne, ale co víc tady má, prostě tu nic není. To je šílené, víte co, já se radši vrátím a podívám se na školy, abych potkal toho nuba, protože tady tohle fakt je jako nechápající. Tohle fakt nechápu, je to malé, tyjo, nevím, jak to může bydlet. Dobrá tedy, takže jsme teda zpátky tady a koukám, že teda, ten noob vzal můj bedrock a i zřejmě další bloky a použil je, jak vidím tady, protože normální bedrock na tady takovémhle povrchu není a koukám, že můj tajný dům je použít takto hloupě, nicméně našel jsem ho i já, což je pohoda, takže se pojďme podívat, co všechno vzal a co ne. Jo, koukám, nuba naučili zavírat dveře, ale dobře, nechme to tak. Výřivka žije nějakým způsobem, ložnice je v pohodě. Aha, takže se něco podrvalo, vzal mi můj Godsword a koukám, že i plamenometem si pohrál, uhasl mi ohně, ufikl mou hlavu draka, vzal si vajíčko na ohnivého hlemíždě, pobral mi tady ty lezácné věci, co jsme v tom framech a mám štěstí, že jsem nechal počítač doma, ale nechal jsem se ve svém hlavním domě. Ty vado, to je vocas ten noob, hele. To je fakt vocas. Jenže počkat, on vzal i vajíčko SCPčka. Tak to nemohl přežít. To nemohl přežít ani kdyby chtěl, anebo pokud to už náhodou přežil, tak ho musel zabít či něco jiného. Tak to je fakt vocas teda. Podle mě je takový vůl, že i s Godswordem, když bude mít, že o něj přijde, protože může, no. No fajn, ale víte co? Vezmeme si židli a půjdeme si hezky něco zachytat třeba na ryby nebo tak. Prostě podíváme se ven a myslím, že pohodička bude. Akorát jedna věc, co musím udělat, je to, že necháme si tady ten dům, ačkoliv je trošku vykradený tady, ale vezmeme se ho sebou. Teďka můžete si všimnout, že ho není enchantovaný, nicméně on funguje pořád, je to takové prostě proti blbcům, jo, abyste to nepoznali. Co týče bedroku, tak ten vytěžit bohužel nemohu. Prostě ten vůl spawnul, tyjo, SCPčko, to vůbec tak zabilo a tímhle způsobem se vlastně stalo to, že o ty věci přišel, takže nic nemá. Ježkoj, oči, víte, jak je to vůl ten noob? Proto je fajn být v životě profíkem, protože jste profesionál, tak je všechno hnedka lepší. A když se takhle dělám okolo, tak tady to skoro nic není, takže si myslím, že to fakt musel zabít, nebo něco jiného ho zabilo, takže tak no. Fajn, to znamená jedinou věc, já jsem tu bohužel sám, takže se s vámi již rozloučím. Pokud se vám video líbilo, rozhodně zaměte na like, určitě sdílení a já se těším v další videí, tak zatím, ahoj! Everybody,